Proklíbám dámy, poklona pánové. Je tady další díl Ušáku a jsem rád, že se u něj znova scházíme. Nebudu dlouho zdržovat. Jdeme na to. Já jsem nikdy jako nebyl nějaký talent, že by mi to spadlo prostě z nebe a vždycky jsem to měl všechno vydřený. Vlastně ty nejkrásnější roky jsem zažil úplně na konci té mé kariéry a já to říkám, že jsem to dostal jakoby za odměnu. Nechodím do posilovny, nedělám nic, neběhám. Jindra Trpišovský, ten je ze mě hotový, protože mi kamkoliv přijedem, říká, pojď si s náma zahra na Barceloně, pojď si dát dáma bago. Já říkám, ne, děkuji. Pak z toho byla sázka na Feyenoordu, že když postoupíme, dostali jsme se na Feyenoord, tak jsem si šel s nima dát bago, takže jako tam jsem byl poprvý. Ani dnešek samozřejmě nebude výjimkou. Začíná Ušák, to znamená, že jako první uvidíte domácí úkol, tedy krátké video, které pro vás připravil host, který už se posadil do mého červeného křesla. Dobrý den, jmenuji se Standa Vlček. Z mojí dlouhé 20-leté kariéry jsem ty nejkrásnější roky prožil tady v Edenu. A ve Slávi pokračuju dál jako vedoucí A týmu. A teď jsme se přesunuli ze hřiště do mé kanceláře, kde teď momentálně trávím nejvíc času. Po zápase v Plzni, tohle je moje třetí práce. Ahoj, nazdar. Můj dnešní host, Standa Vlček. Ahoj, Stando. Ahoj, Míro. My už se známe nějaký pátek a musím říct, že pro mě je to svým způsobem fascinující, když si uvědomím, že já jsem tě vlastně jako komentátor provázel celou kariéru. Máš pravdu, jsme opravdu spolu spjatí, bych řekl, protože jsi odkomentoval mraky mých zápasů a vlastně i ten nejdůležitější v mé kariéře, který byl na Strahově s Ajaxem, takže jsme spolu spjatí, dá se to tak říct. Ty jsi měl jako fotbalista vlastně skvělou kariéru, když to tak člověk jeme 455 utkání na té nejvyšší ligové úrovni, 94 góly? 94 v český lize a 106 dohromady i z Belgii. Takže jsi stovkář? Takže stovkář jsem. A když se podíváš zpátky, měnil bys si něco? No, tak samozřejmě je to 10 let, co jsem skončil, takže jsem o tom mockrát přemýšlel, co jinak udělat, nedošel jsem k názoru, že bych prostě udělal někdy něco jinak. Já jsem nikdy jako nebyl nějaký talent, že by mi to spadlo prostě z nebe a vždycky jsem to měl všechno vydřený. Vlastně ty nejkrásnější roky jsem zažil úplně na konci té mé kariéry a já to říkám, že jsem to dostal jakoby za odměnu. Jo, ten přestup do Anderlechtu a postup do Ligy mistrů. Zahrál jsem si na evropském šampionátu. Takže bylo to úplně opravdu skoro na konci té mé kariéry. Takže neměnil bych asi opravdu vůbec nic. Já totiž narážím na to, že ty jsi hodně spojený se Slaví logicky, ať už jako hráč, nebo teď jako funkcionář. Ale ono moc nechybělo k tomu, aby si vlastně ve Slaví nehrál, že? Protože ty jsi měl po tom jednom svým zahraničním angažmá namířeno nejdřív do Brna. Je to pravda. Já byl domluvený v Rusku, když se chyl náš konec, vlastně trenér byl odvolaný, tím pádem vzal si tam mě, Martina Zbončáka a Martina Haška, takže tím pádem jsme byli odstřelený a dostal jsem nabídku, volal mi Karel Jarůšek do Brna, už jsme byli opravdu na všem domluvený a Martin Zbončák začal jednat s trenérem Caplárem a ze Slaví. No a najednou přišel Martin Zbončák a říká, hele, mluvil jsem s trenérem Caplárem, on by tě chtěl. Já říkám, no ale já jsem domluvený v Brně a bylo by to takový asi jako nefér. No tak přesto prostě Slávě, vrtalo mi to v hlavě. Takže jsem zavolal Karlovi Jarůškovi, poděkoval a skončil jsem ve Slávě díky trenéru Caplárovi. A jak to bylo, když jsi se potom s Karlem Jarůškem potkal třeba, když jste hráli s Brnem? Úplně v pohodě. Ne, Karel byl úplně v pohodě. Chápal to, já jsem mu vysvětlil, že prostě nabídka ze Slávě, prostě je to top tým, tak pochopil to okamžitě a řekl vůbec, prostě máš to takhle nastavený, nedá se nic dělat, poděkovali jsme si a tím to skončilo. Jestli jsem si opravdu něčeho cenil na tobě, tak to je to, o čem ty jsi se zmínil. Ty jsi nikdy nemohl o sobě tvrdit, jsem fotbalista jako Messi. Nejsem talent od Pána Boha. Ale ty jsi fakt doslova tu kariéru vydřel. A já si myslím, že vlastně ono je to v tuhle chvíli ještě cennější, než když ti všechno jde, na co šáhneš od první chvíle.
máš pravdu, jako já si toho sám si toho samozřejmě vážím, protože jsem se dostal z pozice nula někam úplně jako pro mě v mých očích, jako když jsem začínal, tak úplně nepředstavitelná kariéra, jakoby, i když samozřejmě můžeš hrát za Real Madrid, za Barcelonu, ale to opravdu nešlo, na to jsem opravdu neměl, takže myslím si, že jsem z toho opravdu vyždíval maximum a jak říkáš, měl jsem to vždycky vydřený a vážím si toho, že jsem prostě udělal takovou kariéru, jakou jsem udělal. A docela klika, že nějaké opravdu vážné zranění tě mělo, což taky ne každý může říct. To máš pravdu, neměl jsem opravdu za svoji kariéru vážnější zranění a díky tomu jsem odehrál tolik zápasů, kolik jsem odehrál a měl takovou kariéru, jakou jsem měl. I když já teda jsem se dočetl, až když jsem si sbíral materiály k rozhovoru, že ten památný zápas proti Ajaxu, tak ty jsi ho málem nehrál, protože jsi měl problém se svalem. A že jsi si snad přes noc dával nějaký cibulový bramborový obklady, který to ještě zhoršili. Jo, vylítlo to, potom někde se to neutajilo a je pravda, měli jsme tam takovýho šamana jednoho, který prostě mi poradil, říkal, hele, udělej zábal přes noc, tak jsem udělal zábal, ráno jsem se probudil, nohu úplně oteklou červenou, takže všichni zděšený, jako co bude. Netrénoval jsem ten předzápasový trénink, no ale dali mě kluci dohromady, tak nakonec jsem naskočil, no. Já samozřejmě si ten zápas taky pamatuju, protože jsem ho komentoval a vím, že to byla velká euforie. Ať už u nás na komentátorském, tak na Strahově jako takovým v hledišti, ale musím říct, že na tvým místě by mě to možná i budilo po 10 letech ze sna. Víš, že bych si to někdy promít. Hele, Míro, já jsem ten zápas viděl, nepouštěl jsem si ho vůbec jsem si ho nepouštěl. Pak mi někdy před rokem, mi kamarád napsal, viděl jsem góly, že jo, samozřejmě, ale nikdy jsem si nepustil celý zápas. A před rokem mi kamarád napsal, dneska si udělám krásný večer a jak Slávě, jo, na O2 někde nebo někde to šlo. No tak říkám, tak se na to podívám opravdu poprvé. No, tak jsem se vrátil jakoby zpátky těch 10 let, no tak bylo to fakt skvělý. No a ta tvoje hláška vlastně, a tím jsme i spjatý jakoby v rodině, protože ti musím říct, že vlastně ten, je to hrdina, maladěc, tak když je doma, dcery mě chtějí naštvat, nebo dělají si ze mě legraci, tak vždycky, nebo něco udělám, tak vždycky řeknou, je to hrdina, maladěc. Takže to zdomácnilo a tato hláška se používá u nás doma. No. Ty máš jednu výhodu, když se vidíš po té době, tak podle mě ty jsi nepřibral snad. Hele, musím ti říct, že vlastně od té doby, co jsem skončil, a asi je to i díky tomu, že jsem s těma klukama v té kabině, tak nic nedělám. Opravdu, já jsem skončil, slíbil jsem vlastně v rodném Divišově, odehrál jsem tam jednu sezonu v Poříčí nad Sázavou, kde teď bydlím, tak jsem odehrál jednu sezonu a tím jsem to zabalil a skončil jsem. Nechodím do posilovny, nedělám nic, neběhám. Jindra Trpišovský, ten je ze mě hotový, protože mi kamkoliv přijedem, říká, pojď si s náma zahra na Barceloně, pojď si dát dáma bago. Já říkám, ne, děkuji. Pak z toho byla sázka na Feyenoordu, že když postoupíme, dostali jsme se na Feyenoord, tak jsem si šel s nima dát bago, takže jako tam jsem byl poprvý, no a mám jako zvláštní dár, že prostě držím, no, asi tak, ale opravdu proto nedělám a přiznávám se vůbec nic. Tohle je taky docela zajímavý, protože samozřejmě velká většina kluků, kteří skončí s profesionálním fotbalem, tak dohrá do nižší soutěží, ale jsou tací, kteří mi řeknou, hele, já bych si nezahrál a ty kluci se mnou taky ne, protože já to mám v hlavě jinak, chtěl bych po nich něco, toho oni nejsou schopní, to já respektuju, ale mě to zase takhle nebaví. No, já to asi nemám takhle, já jsem začal hrát stopera v Divišově, v Poříčí, potom jsem hrál stopera. Tam končí všichni, že? Tam končí všichni, ale bylo to opravdu tak, že opravdu jsem si to chtěl užít, takže úplně v pohodě, fanoušci v pohodě, všechno, nejezdil jsem na venkovní zápasy, hrál jsem jenom doma, takže to byla taková legrace, vlastně v Divišově přišlo mraky lidí na ten zápas, když jsem měl ten poslední, takže to bylo strašně fajn. No a neměl jsem v sobě takovou tu, jako že bych si s někým nezahrál nebo prostě někomu nadával nebo tak, prostě úplně na pohodu, dal jsem si to tam s nima a to já jsem zas neměl takovýhle jako ambice, že bych říkal, já bych si s nima nezahrál, to asi ne, ale říkám, na druhou stranu vůbec mi to nechybí. A nechybí ti to ani, co se týká třeba televize? Víš, že běží v televizi nějaký atraktivní zápas a říkáš, ne, dáme si detektivku, mámo. Tak když jsou atraktivní zápasy, tak to se samozřejmě dívám. Ne, fotbal mám rád. Je pravda, že jsem v tom vlastně už strašně dlouho, že jo, 20 let nějaký kariéry v fotbalový na hřišti. Teďkon už 10 let to bude, co jsem jako mimo hřiště.
Takže ten fotbal musíš mít rád, přináší ti to spoustu radostí, samozřejmě i spoustu smutku, to k tomu sportu je, to tak je, ale spíš samozřejmě přemýšlíš, nebo máš v hlavě ty chvíle, kdy se dařilo, ty radosti a ten fotbal mám rád, takže pokud je opravdu dobrý fotbal, neříkám, že vyhledávám každý fotbal doma, to určitě ne, to zas takový blázen nejsem, ale prostě rád se na fotbal podívám, to je jasný. Mluvili jsme o tom památném zápase s Ajaxem, respektive do zápase, protože jste čarovali dva. Martin Vaňák v bráně, ten chytil neuvěřitelné věci. Ty si dal dva góly, takže si posunul tým do Ligy mistrů. Ale s Ligou mistrů je zároveň spojená asi nejhorší slavistická vzpomínka vůbec. Šerif Tiraspol v 95. minutě odvetného utkání. Inkasování a tím pádem konec. Já mám pocit, že z toho traumatu se mnozí ještě teď nespamatovali. Ty myslím hlavně fanoušky starší generaci, ale i týmu to trvalo několik let. Máš pravdu, já bych řekl, že ten zápas mi ukončil kariéru, protože já jsem se svým způsobem jako v uvozovkách, když jsem potom jako ještě samozřejmě ve Slavii byl, ale já jsem se vrátil a teď samozřejmě všichni jako vrací se zpátky Liga mistrů. Postoupíme. Teď, jak si přesně řekl, Šerif Tiraspol, jednoduchý, jdeme dál, prásk a ono konec. Takže mě v tu chvíli, v 94. minutě, se mi prostě to zbortilo. Úplně jsem jako byl z toho opravdu hodně špatný a myslím si, že mě to ovlivnilo natolik. I ta chuť do toho fotbalu potom, jo, že tu jsem zklamal tolik fanoušků, kteří jako věřili, že prostě ne jako jenom s mým příchodem, to nechci říct, ale samozřejmě já jsem to měl jako cíl číslo jedna, zase si ze Slaví zahrát prostě tu Ligu mistrů. No a najednou prásk. V posledním momentě, v poslední minutě se nám to celý zhroutilo a myslím si, že se mnou to šlo, jakoby fakt jsem si to bral strašně moc, byl jsem z toho strašně vyřízený a bral jsem to jako svoji osobní prohru, že prostě jsem se podepsal pod to, že Slávii se to po druhý nepodařilo. No a pak začaly ty všechny problémy prostě ze Slávii, který na to byly nastaveny peníze a už to jelo. Až skoro na sestup do druhé ligy. Byly to dramatické chvíle, ty jsi ale zažil chvíle i v zahraničí, dvě angažmá, Dynamo Moskva, Anderlecht. V Moskvě se to moc nepovedlo, protože tam trenér Řebík dlouho nevydržel, ale v Bruselu to bylo daleko příjemnější, ne? Jasný, když vemu ty dvě angažmá, tak Dynamo Moskva, vlastně připravovali jsme se na Vánoce s rodinou a najednou mi zavolal trenér Řebík dva dny před štědrým dnem, máš dva dny na to se rozhodnout, pojď s náma do Ruska. Takže jako prostě úplně mi v Olomouci spokojený, že jo, čekal jsem druhou dceru těsně před narozením, takže jsme zasedli, no a prostě řekli jsme, že to zkusíme, takže bylo po Vánocích, protože jsem o ničem jiném nepřemýšlel a stěhovali jsme se, nebo stěhoval jsem se do Ruska, no. Samozřejmě obrovská zkušenost zase z jiného pohledu, že jo, to je jasný, navštívit nebo prostě zahrát si za Dynamo Moskva, vyzkoušet si vůbec tu ligu, že jo, protože opravdu měla obrovskou kvalitu, no ale po půl roce nám to nevyšlo, trenér Řebík byl odvolaný a byl konec. No ale díky tomu mi to asi přihrál třeba zase Slávy, že jo, že prostě díky tomu jsem se dostal do Slávie, protože v Olomouci jsem měl podepsanou dlouholetý kontrakt, takže těžko bych už potom jakoby třeba se vůbec do té Slávie dostal. No a samozřejmě Anderlecht Brusel, tak to bylo nejvíc, to, jak jsem říkal na začátku, to bylo za odměnu pro mě v 31 letech takovýhle klub, i si myslím, že jsem nastřílel jsem tam asi 15 branek ve 30 nebo tak nějak ve 30 utkáních, měl jsem to akorát na rok a půl, pak jsme se domluvili vlastně půl roku před tím ukončením, že se vrátím, protože Karel Jarolím už do mě začal, že postavíme novou Slávy a že ať se vrátím, takže mě svým způsobem i zblbnul. Takže to angažmá úplně fantastický, prostě úplně jiný. V vozovkách Anderlecht Brusel není to úplně ten top klub, ale úplně jiný level a poznal jsem úplně jako úplně něco jiného. No, ty jsi tam hezky navázal třeba na Honzu Kolera, že? Protože těch gólů si dal opravdu dost a předpokládám, že dneska, když přijedeš, tak tě vítají docela rádi. Je pravda, jsou tam jiný hvězdy, Dan Zítka, že jo, třeba prostě tak ten tam, to je ikona Anderlechtu, ten je úplně jako ten tam byl 7 nebo 8 let a ten je tam úplně jako za hvězdu, to já si myslím, že zas já tolik ne. Ale byla tam česká stopa, jak si říkal, Honza Koller, Honza Polák, Dan Zítka. Takže asi i proto, že měli s těmihle hráčima dobrou zkušenost, tak mě v 31 angažovali a mohl jsem si zahrát za Anderlecht Brusel.
Víš co, tohle, že právě to super zahraniční angažmá přišlo v 31, tak trošku charakterizuje tvoji kariéru. Jo? Protože, právě protože si tě pamatuju vlastně celou tu dobu, tak vím, že teď mi promiň ten výraz, ty jsi byl Janek na hřišti. Jo? Ty jsi utek všem, ale těch gólů si nedával tolik, hlavně když jsi byl mladý. Ale časem asi přijde takový to sklidnění, že si člověk i víc věří. Tak samozřejmě, že ten věk, a máš pravdu, prostě ty začátky, ano, byl jsem rychlostní typ, dostával jsem se do šancí, ale bohužel prostě ty šance jsem neproměňoval. Kdybych to proměňoval, tak se teďko bavíme, že jsem byl třeba v Realu Madridu. Ano, přesně tak, tak bych tady nebyl. ale no prostě beru to tak, jak to bylo. Ano, dostával jsem se do spousty šancí, byl jsem tím, vlastně i v lize se o tom vědělo, že jako do strašně moc šancí se dostanu a strašně moc šancí prostě nedám. No. To je prostě pravda, ale tak to ke mně bylo, tak to ke mně patřilo a tak jsem to bral. Že se to dokázalo spravit, jo? Že postupem věku jsi byl úspěšnější. Víš, jestli ta hlava pracuje jinak, než když tě 18-19. Protože ty jsi snad poprvé ligu hrál 16. Jo, asi v 16 něco. No. Vlastně v Bohemce jsem poprvé naskočil a je pravda, že samozřejmě potom s těma zkušenostěma nějakých, když ty zkušenosti máš, tak určitě se to projeví. Takže a zrovna v tom Anderlechtu opravdu si myslím, že tu střeleckou nebo formu jako ze 30 zápasů 15 nebo 14 gólů, jak jsem říkal, tak to si myslím, že je slušný číslo. Já jsem mluvil o klubové kariéře, ale ty máš za sebou taky reprezentační a máš za sebou mistrovství Evropy, jak kdo to může říct? Zahrál jsem si ve všech třech zápasech, který na mistrovství Evropy 2-0-8, pravda, tam to nevyšlo, ale už jenom to, že se dostaneš na takovouhle akci? Jo, samozřejmě, jako říkám, to byl pro mě úplně vrchol toho všeho. Byl jsem zrovna v Anderlechtu, takže, jak jsem říkal, úplně na konci té mý kariéry se povede vlastně to zakončit takovýmhle úspěchem v mých očích, dostat se na mistrovství Evropy. Prostě nádhera. Ve třech zápasech nehrál jsem od začátku, to je potřeba říct, ale do všech třech jsem nastoupil a bohužel nepodařilo se nám postoupit dál, kdy jsme s Tureckem prostě prohráli Smolně 3-2, kdy jsme vedli 2-0 a doteď to určitě všechny kluky mrzí, protože k tomu postupu bylo strašně blízko, nepovedlo se, ale já vlastně jsem si zahrál na mistrovství Evropy, takže Portugalsko, Ronaldo, takže nádhera. A čekal jsi to, že budeš té závěrečné nominaci? No, doufal jsem. No. Měl jsem vlastně celý ty dva roky, jsem měl dobrou sezonu, jak ve Slávii, tak potom v Anderlechtu. Doufal jsem, věřil jsem, no a nakonec to vyšlo. No. Vlastně teď vzpomínám, když zůstaneme u té reprezentace v Anglii proti Beckhamovi na stadionu 2-2, myslím, že jsme tam hráli. Jo. Takže jsi byl u toho vítězství v Německu, že? V Německu 3-1 v Allianz Areně, takže jako prostě jsou to vzpomínky neskutečný. No. Je to určitě zajímavé i sledovat vývoj fotbalu od té doby, kdy ty jsi hrával a když se hraje podle nových pravidel. Já mám pocit, že ty vlastně musíš litovat toho, že za tebe bylo to klasické pravidlo o offside. Mm. Protože kdyby se hrál tak dneska na ten de facto mrtvý offside, tak by si byl podle mě ještě daleko úspěšnější při tom tvém stylu hry. Máš pravdu, no. Asi by mi to sedělo o něco víc, no, protože opravdu tenkrát to bylo jenom na tom rozhodčí. Teďkon už to pravidlo je úplně jiný. Čeká se vlastně do poslední chvíle, jak to, jestli jo nebo ne. No, bylo by to asi výhoda pro mě. Ale nevím, jestli bych dal víc gólů. To určitě bych měl víc nájezdů na bránu, ale jestli bych dal víc gólů, to si nejsem jistý. Měřil jsi někdy rychlost třeba na stovku? Neměřil. Přiznám se, neměřil. Teď už je samozřejmě úplně ta doba jiná. Že jo? My máme prostě teď ty reporty z těch zápasů, už jenom z tréninku, ze zápasu. To jsou reporty, prostě, které okamžitě kluci dostávají, kde je úplně... Úplně prostě komplet celý zápas, když to řeknu, jo, rychlost, nabíhaný kilometry, prostě v maximální rychlosti, takže maximální intenzita. Takže ty to dostávají jak na podnose, hned prostě po zápase to máme od kluku zpracovaný, že víme. Takže já se přiznám, že jsem si fakt nikdy stovku neměřil, takže nevím. A byl někdo ve Slavii rychlejší než ty tehdy? Pavel Forc asi ne. Vzpomenu. No, myslím si, že moc kluku asi nebylo. Je prostě důležité mít nějakou predispozici, že? Protože nevím, jestli to máš po někom zděděný, nebo měl jsi. Ale já nevím, no, jako táta, jako ten hrál ve Vlašimi,
Ale nepamatuju si, pamatuju si ho až v Divišově, to dohrával, to už jako... To už chodil. To už chodil, to už bylo jenom do nohy. Takže nevím, jako prostě, no. Tak mi to bylo daný a s tím jsem pracoval. Ale vlastně už od začátku, že jo, té kariéry, prostě, když jsem začal na té Bohemce, tak jsem věděl, že tu rychlost, prostě tu... Vnímal jsem to, že prostě mám ten dar té rychlosti, jakoby, no. Když jsi končil s aktivní kariérou, rozmýšlel jsi se, co bude, nebo už jsi tehdy věděl, Slávě se mnou chce spolupracovat dál? No, naštěstí jsem věděl, že jako Slávě se mnou jakoby počítá dál, samozřejmě končíš 20 let, v jedno, máš v hlavě jenom fotbal, nebo v uvozovkách připravit se na zápas, nic jiného tě nezajímá, jo. Pracovat se svým tělem, abys byl připravený, prostě, jo. Jídlo, životospráva a tak dále, to prostě všechno, staráš se jenom o tuhle jednu věc, nic jiného nemáš, když to přeženu, nic jiného nemáš na starosti. Najednou se ty roky najednou ono to skáče. No a kolikrát jsem si řekl, tyjo, co až skončím, jakoby, jo, že to... No naštěstí jsem zanechal nějakou stopu ve Slávy, že za mnou přišli a nabídli mi, že jestli budu dál, že bych, jestli bych měl chuť dál pracovat ve Slávy. Dostal jsem na výběr, jestli bych nechtěl se přidat k mládeži do akademie, jakoby, jestli bych měl chuť trénovat, a nebo zůstat v Ačku jako v pozici, vlastně tam byl tenkrát Míra Držmíšek, že bych šel jakoby do pozice, aby mě zaučil do pozice vedoucího mužstva. No, takže já jsem viděl, že trenér nikdy, to jsem jako za prvý, jsem na to neměl lohy vůbec, jo, a ani mě to nelákalo. A člověk jako musel taky studovat potom, že? To je druhá věc, ale i to by asi se dalo zvládnout, ale prostě já když vidím ty trenéry, tak to, a teď když jsem to viděl z té druhé strany, dokázal jsem si to nějakým způsobem představit, když jsem hrál, jo, tak jsem si dokázal, pod jakým jsou tlakem, pod jakým jsou ty trenéři tlakem, pod čím pracují, ale to, když jsem se vrátil, nebo skončil jsem a přeskočil jsem na tu druhou stranu a viděl jsem to z té druhé strany, protože s x trenérama jsem seděl přímo, jakoby s Petrem Radou, s Mírou Koukem, jsme měli spolu společnou kancelář. Tak to jako neskutečný obdiv a opravdu respekt, možná si k tomu ještě vrátíme, ale a dostal jsem tyhle dvě nabídky a já jsem se rozhodl, prostě chtěl jsem zůstat u Ačka, chtěl jsem si to vyzkoušet. Bál jsem se jako z té kabiny odejít a doteďka toho nelitoval, jsem šťastný, že prostě jsem v té kabině zůstal, že jsem prostě se naučil tuhle novou funkci, jakoby, a protože to byl úplně jiný svět samozřejmě. A jsem šťastný, že v té kabině jsem a že tam můžu být. Opravdu jsem, vážím si toho strašně moc, protože vím, že x kluků, který skončí, tak věřím, že jim to musí strašně chybět. Strašně, já jsem nadovolený a už se těším prostě, jo, mám to rád si odpočinout, ale prostě už se těším mezi ně a jsi tam furt mladý prostě v té kabině a je tam, je to úplně jiný, jo, jinak to tam funguje a prostě jsi mezi 30 mladýma klukama v práci, kterou máš rád, naplňuje tě to. Teď, když se daří, jakoby teďkon, jako, co prožíváme, tu euforii, ten tu prostě jednu velkou jízdu, když řeknu, tak neskutečně si to užívám a jsem šťastný, že prostě v té kabině jsem. No. A co přesně obnáší práce vedoucího? To totiž moc lidí se netuší. To jsem věděl, že se zeptáš. Protože kluci řeknou, ty nic neděláš. Tak já to jsem z těch regionálních úrovní a tam to není taková zvíra. Já to vemu jinak, Miro. Já když jsem hrál, tak jsem taky funkcionáře jsem viděl, jako že si sedí nahoře. Přijdou se podívat v sobotu nebo v neděli na fotbal, nic se neděje, celý týden prostě si tam piju kafe a vyprávějí o fotbale, hodnotí náš výkon, jo, no. Ale pak, když jsem právě přestoupil na tu druhou stranu a viděl jsem, co všechno, jakoby ten klub, vlastně vůbec jsem se seznamoval s tím klubem, jak to tam funguje, vlastně od z vrchu, že jo, prostě co tam je lidi, co pracuje na tebe, nebo jakoby my jsme ta výkladní skříň, vlastně my tomu klubu dáváme vlastně tu tvář tím způsobem, ale těch lidí, kteří na tebe jakoby pracují, aby to tam fungovalo a ty si se mohl soustředit jenom na ten fotbal, tak je strašně moc. No. Takže já, když jsem to všechno zjistil, tak se zpětně omlouvám všem, prostě který, ne že bych je někde jakoby hanil, ale prostě ten názor jsem měl úplně jiný, když jsem si to vyzkoušel prostě z té mý strany, no, z té druhé strany. A to bych se vrátil i k těm trenérům, jako jo, nikdy jsem prostě trenér, ano,
říkal jsem si jako dobrý, samozřejmě má tu těžký životla, no ale fakt, když jsem prostě s těma trenérama tam byl a že jsem jich vystřídal za tu dobu, než se to ustálo teďkon Jindrou Trpišovským, který už je tam 5 let, tak já jsem vystřídal nějakých v týmní funkci vedoucího týmu nějakých 13 trenérů, jo, takže to srovnání mám jakoby obrovský. No, ale když jsem nebo jako vidím ten tlak, který v té Slávě na ně je, jo, a to jsme hráli v opadáka, hráli jsme 10. místo, prostě to jsme vůbec jako nepomýšleli na nějaký lepší umístění, protože samozřejmě finance, to je spjatý všechno dohromady. Takže to bylo opravdu těžký doby, jsme tam zažívali a já jsem v tom byl. Tak obrovský respekt těm trenérům, prostě k jednomu jak druhému. Co to je za práci, jakoby, co to obnáší, ten stres, vůbec si to nedovedeme představit, opravdu ne, jako myslím si, že my je vidíme, nebo obyčejní lidi, když jdou na fotbal, tak je vidí, že tam stojí, ale prostě to, co se děje ten týden, ty předzápasové tréninky, tím před tím zápasem teď, a zrovna Jindra je takovej, že vlastně on první, když prohrajem, tak první myslí na fanoušky. Jo? První řekne, prostě jsem naštvaný, ne, že se to nepovedlo, že prostě to se všechno může stát. První, co je, tak myslí, říká, pánové, ty, a v téhle době, na nás přišlo 18 000 lidí, to jsou lidi, kteří prostě mají svý problémy, jdou, aby jsme jim udělali radost a vy tady předvedete, když se nám nepovede zápas, a vy předvedete tohleto, takže první on, co je, tak opravdu má hlavě fanoušky a myslí na ně, jako jo. Protože u nás teďkon vlastně na té Slávy se to opravdu vytvořil takovej, chodí na Slovácko 18 000 přišlo, jo. Takže ty lístky nejsou levný, to je jasný. A ty lidi pořád chodí. On jim říká, oni si radši odepřou něco jiného, ale přijdou k nám kluci, takže my prostě jim tu radost musíme dát a my, aby odcházeli tady z toho stadionu a řekli ano, a jsme zase na týden nabitý, jo. Takže on to má postavený takhle, no. A abych se vrátil k týmí práci teda, no, tak já bych to rozdělil asi na dvě části. První je vyloženě A tým, tak to je celkový takový, jedeme zápas, prostě ubytování, soustředění, připravit soustředění pro ten tým. Nedělám to sám, samozřejmě máme tým lidí, který mi s tím pomáhají. Soustředění prostě v den zápasu, porada s rozhodčíma, jo, jak ten průběh s delegátama, jak ten průběh toho zápasu bude vypadat, zápis o utkání, ukončení zápisu po tom zápase, takže to je takový ten den toho zápasu. No a pak ty běžné starosti, jakoby když se něco stane, tak aby kluci mohli zavolat, pomůžeš, jak se dá samozřejmě, že jo, řeknu s autama, s, jo. Někomu projde pás. Ne. A to se chci vrátit teďkon a teď je druhá část a to jsou cizinci, protože to je úplně jiná samozřejmě sorta. To je od příjezdu toho kluka, kterýho si vyhlídnem, že jo, prostě zdravotní prohlídka. Říkám, teď mluvím za sebe, nebo teď mluvím tak, že mám na to, nebo dostal jsem vlastně k sobě, protože to nešlo tím, jak se hrnuli ty zahraniční hráči, tak nešlo to prostě utáhnout, abych tam byl sám, takže teď i ten klub celkově, jak jsme hráli v těch pohárech a tak se to rozrostlo prostě úplně nikam jinam, než když jsme začínali, opravdu se to tam dělalo v pár lidech, tak jak se to dělá, nechci nikoho urazit, ale v těch regionálních klubech tohle už je trošku někde jinde a tím, jak jsme hráli tu Evropu a hráli jsme ji prakticky 4 roky v kuse. Tak opravdu se ten aparát jako daleko zvětšil. No a přijede ti cizinec, takže prostě vyzvednutí na letišti, zdravotní prohlídka, ubytování, vyřídit auta a přesně jak říkáš, víza, hlídat pasy, jo, a tohle to prostě všechno musíš ty mít jakoby v merku, aby se něco nepocenilo, aby nikdo nevěl, zjistí, že nemáš pás, takže všechno máme jakoby připravený, zaevidovaný, aby jsme na to byli připravení a aby se nějaký takovýhle problém nestal. A s tím ubytováním to funguje tak, že ty třeba jdeš zkontrolovat, co za byt máte k dispozici, aby tam ten eventuální hráč byl spokojený? No, to je, není o jednom bytě, to je třeba o 5 bytech, to musíš s nima navštívit, oni taky mají svoji představu, že jo. Takže nejlepší byl Dany, když přijel Dany, tady byl, tak to byl skvělý kluk. Přišel z Petrohradu, prostě neskutečná kariéra, skvělý kluk.
A vybíral si tady asi 2 měsíce, no, nakonec skončil, prostě všechno bylo malý, pro Hornice jsme projeli, jo, no, všechno malý, nakonec skončil někde za Jesenicí, prostě úplnej, ale zase jako fakt opravdu on měl rodinu a myslel jenom na ně, aby byli spokojení, takže prostě bazén, no, neskutečný sídlo, jakoby, jo. Když jsem odskočil k těm... Takže každý má nějaký představy toho bydlení, jo, jestli chce jako bydlet u stadionu nebo to, a to pak musíme nějak sladit a máme i agentury, který samozřejmě je oslovíme, který nám s tím pomáhají. Takže jo. Ty určitě znáš ten moment, že ti prostě v jednu ráno zazvoní telefon a je potřeba něco řešit. Já ho vypínám. To počká do rána. Ale ne, prostě opravdu může se stát, že s autama, problémy s autama, jo, hlavně ty cizinci, samozřejmě naši kluci, ty si tady svým způsobem, jako když přijdou kluci ze Slovácka nebo prostě ze Zlína, mladý Boleslav, tak ty jsou většinou už sobě stažní, že ty si byty, všechno, ty už si to zařizují sami. Tady se bavíme teďkon právě o té druhé skupině, co jsou ty cizinci, kteří tady potřebují pomoc a potřebují na ten začátek, abys tady pro ně byl a pomáhal jim, no. Když jsi mluvil o trenérech, tak opravdu jsi jich zažil celou řadu, ať už jako hráč, nebo jako funkcionář. Dovedl by si vybrat toho, kdo ti třeba v tom fotbalovým dal nejvíc? Taky samozřejmě, když jsem to zabalil, tak přemýšlíš, honí se ti všechny ty myšlenky, jako, protože prostě nějak si to chceš uspořádat, aby si udělal něco, jako vzpomínáš na to všechno, co jsi jakoby prožil. Kdo ti dal nejvíc? Já jsem vždycky říkal, nejvíc mi dali ty trenéři a většinou mi pomohli, kteří si mě vybrali do těch svých týmů. Nechci vůbec zapomenout, protože si řekl sám, že těch trenérů bylo mraky. První samozřejmě trenér Lopata v Bohemce, který mi dal první ligovou šanci. Jo, v Bohemce vzpomínám na trenéra Pakrta, za něj úplně skvělý, hrál jsem, bylo mi 16, vlastně mě tam dali v 17 letech, což tenkrát vlastně... Já přišel na Bohemku, já jsem se klepal každý trénink. Jura Šimurka, jo, Honza Sanitrník, Marcel Litoš, nevím, Míra Mlejnek, Míra Beznoska. Prostě já na ně koukal v televizi a najednou jsem s nima seděl v kabině, jo, a šel jsem s nima na trénink. Neskutečný, prostě takhle jsem se klepal každý trénink a neuvěřitelný. To dneska vůbec jako si mladí nedovedou představit, jo, že jak to prostě fungovalo. To vůbec jako mladí nedostávali šanci, jo, to jako v Bohemce, že jo, tam to bylo většinou poskládaný, tady z těch 30-tníků, celý ten tým, takže tam se dostat, vlastně odchovanci tam neměli prakticky šanci, já si myslím, že jsem byl jediný, možná s Robertem Neumannem tenkrát, že jsme vlastně jako dostali z dorostu, jsme dostali šanci a já vlastně přeskočil tu juniorku a prakticky z dorostu jsem šel rovnou, si mě vytáhl trenér Lopata do Ačka, takže jako na něj určitě nechci zapomenout. No, trenér Tobiáš, který si mě ve druhé lize, když byla Bohemka, tak si mě vzal do Budějovic, kde mi určitě 2 roky strašně moc pomohl, kde mě nastartoval. To samý zase Milan Bokša, který si mě vzal do Olomouce, jo, Josef Capar do Slavie, takže takový ty trenéři, který mi pomohli jakoby do těch týmů, který mě opravdu jako vyloženě chtěli. No a pak jsou trenéři, který jakoby mi přirostli k srdci a který mi dali nejvíc. A to vzpomenu Petra Uličního v Olomouci a Karla Jarolíma, to je pro mě, Karel je pro mě vlastně jako úplně ten top, že jo, za něj jsem zažil ty nejkrásnější fotbalové roky a ten je pro mě jako nejvíc, no. Jak dlouho si myslíš, že u fotbalu v téhle roli můžeš vydržet? Dá se to dělat až do důchodu? Víš, myslím na všechny ty stresy a všechno okolo, že si člověk musí třeba občas taky říct, mám já tohle zapotřebí? Hele, Míro, nevím, nevím, nedokážu ti říct. Když se podívám na pana Jichu v Dukle, s kterým jsme v kontaktu, protože občas chce lísky na Slavy, takže spolu si voláme. Takže třeba i tak, ale máš pravdu, že byly kolikrát chvíle, kdy jsem řekl, že jako tohle už ne, prostě, jo, když se něco pokazilo, něco nevyšlo, prostě, tak vždycky tě to máš nějakou zodpovědnost, teď to nevyjde. Takže je to nepříjemný, prostě, je to nepříjemný, ale vždycky zvítězí to, že se to ve mně jako rozloží a řekne si ne, já zítra zase jdu zpátky do té kabiny a já už se zase na ní těším a chci tam být s klukama zase. Tak já ti popřeju, ať ti tahle euforie pracovní vydrží co nejdýl, přeju hodně úspěchů Slávy, přeju
ať se ti daří v rodinném životě, prostě ať ten život za to stojí. Já ti moc děkuju, Míro. Můj dnešní host Stanislav Vlček. Děkuju. Všechno jednou končí. To platí i pro dnešní díl Ušáku. Tuhle moji talk show můžete sledovat především na televizním programu Skylink 7, anebo také na mém YouTube kanálu. Eventuálně můžete mrknout na můj Twitter nebo Facebook. Je toho opravdu hodně, kde si můžete Ušáka najít. Ale tohle už je opravdu všechno. Nezbývá mi, než se těšit na příště. Mějte se fajn.